Představujeme vám asistenční systém Front Assist. Co dokáže? Myslí na vaše bezpečí. Radar v předním nárazníku hlídá auta před vámi, jejich vzdálenost, směr a rychlost. V případě, že se k vozidlu příliš přiblížíte, nejprve vás Front Assist akusticky upozorní a v případě hrozící srážky začne sám brzdit. Front Assist je funkční i ve městě, například při popojíždění v kolonách. Při rychlosti do 35 km v hodině je dokonce schopen sám před překážkou zastavit. Vidíte? Front Assist vás jistí. Škoda. Simply clever.